Opakování početní operace se závorkami, strana 22, cvičení 4. Přečteme si zadání: vyřešte slovní úlohu dvěma způsoby. Se závorkami a bez závorek. No, takže když se takhle pouštíme do slovní úlohy, co musíme nejdříve udělat? No, samozřejmě si ji pořádně přečíst. Jonáš měl 100 korun. V obchodě si koupil zubní pastu za 60 korun a kartáček na zuby za 30 korun. Kolik korun Jonášovi zbylo? Přečteno máme, čím budeme pokračovat? Takovou zjednodušenou slovní úlohou, což je zápis. Takže linky naskočily a jdeme zapisovat. Jonáš měl 100 korun. Zápis by měl být opravdu zjednodušený, takže tady je asi pro mě nejdůležitější, že měl. Že to byl Jonáš, to je důležité, to si ale můžu také pamatovat. 100 čeho? Korun. Ne knoflíku. Jednotka korun. Měl 100 korun. V obchodě si koupil zubní pastu za 60 korun. Tak jak tohle to zjednoduším? Stačí mi pasta, pasta a důležitá informace. 60 korun. Jenže on nakupoval, nakupoval dále kartáček na zuby za 30 korun, takže kartáček, karta. Ček. a kdo si pamatuje za kolik? Za 30 korun. Výborně. No, ale to by ještě nebylo všechno, protože otázka je zde. Kolik korun Jonášovi zbylo? Takže to důležité slovo je zbylo. A co? My to zatím nevíme. Takže otazník. Pravítko přiskočilo tam, kam mělo. Zkuste to naučit i to vaše podle pravítka potrženo a měli bychom se dát do výpočtu, ale přece jenom tato slovní úloha se mi zdá trošku náročnější, protože ji mám řešit dvěma způsoby. Já bych si to sem do tohoto volného místa ještě trošku znázornil. Takže já si těch 100 korun znázorním takhle, jako veliký, takovým velikánským proužkem, jako takovou prodlouženou bankovkou. No. A když někdo v obchodě koupí něco za své peníze, tak mu přibyde nebo z těch peněz ubyde. Hm? Ubyde. Takže z té 100 koruny si tady je polovina asi. By bylo 50, tak tady bude někde asi 60. Takže toto je část, za kterou Jonáš koupil tu pastu a potom ještě za 30. No tak to by mohlo být asi takhle. Koupil ten kartáček a my budeme počítat, jak je velká tato část, kolik zbylo. No, takže jdeme na to, jak bychom to mohli vypočítat. Teď jsme u toho výpočtu, takže já můžu jako detektivka jdu do obchodu, mám 100 korunu, u pokladny dám za pastu, dám za kartáček. Takže postupně. Mám 100 korun, 100, když dám něco, tak mi ubude minus 60, 100 minus 60 rovná se 40, jenže já ještě kupuji kartáček, nebo ne já, ale Jonáš, minus 30, takže 40 minus 30 rovná se 10. Čili Jonášovi zbylo 10 korun, bych mohl napsat hnedka odpověď, jenže v zadání bylo dvěma způsoby. Tohle je bez té závorky. Tak, kde a jak použij závorku. No, závorku. To s závorkami dává něco dohromady. Já bych mohl vlastně v podstatě jako by ten nákup sloučit a odečíst ho najednou. Takže já mám ty peníze, Jonáš má ty peníze a teďka ten nákup dá dohromady. A to je jako ta závorka dám ten nákup dohromady, minus nákup, a ten nákup se skládal z pasty a z kartáčku. Tak. Když máme závorku, musíme vždy to, co je v závorce, vypočítat nejdříve. 60 plus 30 rovná se 90. Dopočítá zbývající početní výpočty. 100 minus 90 rovná se 10. A vyšlo nám to samé. Takže jsme se dvěma způsoby dostali k řešení, kolik korun Jonášovi zbylo. Jonášovi, Jonášovi zbyly, nebo vlastně zbylo, zbylo 10 korun. Takže jsme doplnili ještě odpověď. No a pro jistotu se podíváme ještě na řešení Jonášovi zbylo 10 korun. Ano, celkový množství peněz, odečtený nákup, nebo ten nákup odečtený postupně 10 korun výpočet. Výborně. Takže se nám podařilo přečíslovní úlohu sestavit zápis, sestavit výpočet a zapsat odpověď. Perfektní práce. Dejte se do toho také.